Ahoj a vítejte u dalšího videa. A jak jste si mohli všimnout, tak po týdnu v GTA Online zmizel sníh, ale furt od Rockstaru získáte nějaký dárky. Do hry taky přidali nové auto, Patriot Milspec, který stojí 1 710 000 a do tohle Patriotu taky můžete nainstalovat i Manitech. Kasínu tento týden můžete vytočit Slamtruck a Price Right vozidlo je pro tento týden Ocelot Ardent. No a teď si jdeme podívat na nějaký ty slevy. První sleva je na Cyber, který stojí 1 085 000. Druhá sleva je na Jester RR, který stojí 1 034 000. A toto auto rozhodně doporučuji, je to moje jedno z nejoblíbenějších aut GTA Online. Třetí sleva je na X821, který stojí 1 543 000. Čtvrtá sleva je na Berlier, který stojí 417 000. Pátá sleva je na Zetorno, který stojí 471 000. Šestá sleva je na Dominator ASP, který stojí 1 065 000. Sedmá sleva je na Strike Force, který stojí 2 280 000. Osmá sleva je na Rogue, která stojí 720 000. A poslední sleva je na Kanceláře. No a teď se napojit na nějaký double a triple bonusy. Double bonusy jsou na Resurrection a taky na Tiny Racers. Double bonusy jsou taky na CEO Crate. No a já doufám, že se vám dnešní video líbilo, budu moc rád za like, odběr, komentář a nějaký to sdílení. A pokud mě chcete podpořit, tak se můžete stát členem jako Cookies, Pegasus nebo taky Infinity. Díky homies, mějte se a ahoj.